Městské jesle Orlická v Hradci Králové byly postaveny v roce 1959. V provozu jsou tedy 61 let a za tuto dobu vychovali několik generací dětí. Staráme se o děti ve věku od 1 do 3 let, takže k nám vlastně chodí ty děti, které ještě nejsou zralé pro školku a na rozdíl od školky, tak nám třeba nevadí to, že mají ještě plenky a dudlík a tak dále. S těmihle všemi věcmi si umíme krásně poradit. A vlastně je to takový jejich první kontakt s kolektivem, takže na to připravujeme a staráme se o ně. Jesle poskytují celodenní komplexní péči o ty nejmenší děti. Zatímco v minulosti bývaly jesle běžnou součástí služeb pro rodiny s dětmi, tak od 90. let minulého století postupně vymizely. Hradec Králové je jedním z mála měst, kde se toto zařízení podařilo udržet. Zájem o umístění dětí je veliký. Současná vytíženost je dobrá, protože maminky mají zájem o to nám sem děti dávat s tím, jak trošičku spěchají do práce nebo mají pěkné pracovní příležitosti. Takže naše kapacita je každoročně v tuto chvíli plná. Spíš naopak máme ještě několik dětí třeba v převisu a umistujeme během školního roku, když se nám uvolní místo. Jesličkové děti mají na každý den připravený zajímavý program. Dětičky, které mají u nás samozřejmě možnost v hernách si vyhrát s hračkami ráno během dopoledne, potom mají vždycky nějaký výchovný program, to znamená soustředíme se na jejich rozvoj, takže výtvarnou činnost, hudební činnost, vycházky, poznávání přírody, parků tady v našem okolí. To, že se v jesličkách rozvoji dětí věnují, potvrdila i naše návštěva. V jedné ze tříd se cvičilo, v další se děti věnovaly hudební činnosti. Mnohaletá existence i vytíženost jeslí dokazuje jejich smysluplnost. Vedení tohoto zařízení má i do dalších let jasné vize. My bychom si ještě přáli, aby nám město zachovalo svoji přízeň, to znamená, abychom mohli fungovat tak jako nyní nepřetržitě dál ještě spoustu let, abychom ještě měli možnost se starat o ty děti, protože nás to opravdu baví. A rádi bychom ještě malečko třeba udělali nějaké úpravy tady na té naší budově, aby stále odpovídala moderním standardům a byla připravena pro ty děti tak, aby jim to vyhovovalo.